Dobrý den, dámy a pánové. Po posledních přednáškách v Indii a v Indonésii jsem byl požádán, zdali bych nemohl přednést přednášku i českým a slovenským studentům. Rád tak učiním, protože Industry 5.0 je nejenom změnou na globální úrovni, ale samozřejmě i na té lokální, protože změna vždy začíná v mysli. A to jsme zjistili i při projektech, které již zabránili více než 1 milionu tun výrobků, aby se staly odpadem. Jmenuji se Michal Rada a jsem zakladatelem Industry 5.0. A jak říkám, 5 let již měním svět. V mnoha školách jsem měl možnost tuto cestu již osvětlit a v těch dalších to mohu učinit. Je třeba mne kontaktovat. Jmenuji se Michal Rada, najdete mě na internetu, případně mi napište na michal.rada@gmail.com. Své přednášky jsem schopen studentům dávat nejenom fyzicky, ale i virtuálně, tak jak si nyní zvykli. A věřím, že budou mít stejný ohlas jako ty, které mají v zahraničí. Protože ne, je to nejenom má cesta, ale i cesta právě studentů a dalších generací na to, aby si vytvořili svět, ve kterém budou skutečně chtít žít. A ne ten, za který se budou jen stydět. Přeji vám krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Přeji vám pevné zdraví.